Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dnes to bude opět teda candle haul. Opět se mi tady sešly nějaké věci, které bych vám chtěla ráda ukázat. Ale teda ještě než začnu, tak bych vám chtěla moc poděkovat, protože už je nás tady 300, nebo vás, už je vás tady 300. A chtěla bych teda jednoho z vás nějak odměnit, proto na konci videa vyhlásím soutěž o 4 vonné vosky, ale pravidla si potom řekneme až na konci videa a pojďme teda na ty věci, co tady mám. Jako první bych začala dlabankou, co tady mám. Je to Irish krém. Za to bych chtěla moc poděkovat paní Monice, která mi psala, jestli jsem tady tuhle vůni už zkoušela. Napsala se mi teda, že ne, že jsem ještě neměla tu možnost a ona byla tak moc hodná a poslala mi na zkoušku takhle dlabanku právě svíčky Irish krém. Takže moc chci poděkovat a musím vám říct, že je to úžasná vůně. Je to už samozřejmě raritní vůně a je to sladká, máslová, nádherná vůně. Jde tam cítit vanilka, jde tam cítit lehce čokoláda, lehce karamel, opravdu úžasná vůně, moc se na ní těším. A jak já říkám, stará vůně, dobrá vůně. Takže takhle mám Irish krém. No a pak tady mám nějaké vosky. Jako první mám tady vosk Cider House, což je vlastně loňská podzimní kolekce. Já jsem točila recenzi na tady tuhle podzimní kolekci, určitě vám dám sem odkaz někam. Na tohle video byste se mohli podívat. Já jsem tam právě mluvila, že jsem myslela, že tahle vůně mi sedne ze všech těch 4 vůní nejmíň a spletla jsem se. Ale zase musím říct, že ten vosk voní trochu jinak než svíce. Ten vosk voní takhle zastudená, když se k němu přičichnu, tak opravdu cítím jak jablečnou vylisovanou šťávu, ale ve svící ta svíce voní jak teplý, horký jablečný nápoj s trochou koření, nějaký badia, nějaká skořice, úplně jak si uděláte ten horký nápoj jablečný a ještě si ho osladíte medem. Nádherná intenzivní vůně. Musím říct, že za poslední asi rok je to vůně, která mě nadchla nejvíc z tady těch, co teď vychází za poslední dobu, z těch vůní. A vím, že když si prostě dopálím tu svíci, že ho budu potřebovat a pořizovat si ho znova, protože je to opravdu úžasná vůně. Takže to byl Cider House. Tak, další tady mám vosk Honey Lavender Gelato. A to je moc příjemná vůně levandule, která je zjemněná právě vanilkou a medem. Já jsem miluju tuhle vůni, měla jsem ji několikrát ve vosku. Chtěla jsem si pořizovat svíci si pořizovat nebudu, protože je prý není intenzivní a já mám ráda intenzivní vůně, takže to prostě vždycky vyřeším takhle voskem, protože vosk provoní i větší prostor, takže mám tady takhle Honey Lavender Gelato. Třetí vosk je tady Market Blossoms, mimochodem má krásnou etiketu a už z etikety jde poznat, že se jedná o květinovou vůni. Opravdu je to příjemná jarní květinová vůně, možná bych řekla, že je zjemněná trošku nějakým ovocem. Uvidím, jaká potom bude zateplá. Tak, čtvrtý vosk je raritní, je to Velvet Petals, taky má krásnou etiketu a krásnou barvu. A to je taky květinová vůně, je lehce parfémová, ale řekla bych, že je spíš až tak mídlová, taková květinovo-mídlová, ale moc příjemná. Není vůbec žádná agresivní, žádný bolehlav. Jsem zvědavá potom, jaká bude zateplá. Určitě na jaře vyzkouším. No a jako poslední vosk mám tady taky hodně raritní teda a je to Canary Island Banana.
Takže banánový vosk, já miluju banánové vůně. Bohužel k téhle vám teď momentálně nic neřeknu, protože ten vosk je celý úplně zadělaný tou fólií a já prostě vůbec ji necítím. Cítím tam jiné vosky, necítím tam žádný banán. Takže potom až někdy ve vypálenu třeba, protože taky ho hodlám vyzkoušet, jaký bude za tepla, tak potom v nějakém vypálenu vám dám vidět, jak tady ten vosk voněl. Tak, to bychom teda měli vosky za sebou a mám tady 4 melty, takže pojďme na melty. A jako první mám tady melt Alpine Morning, takže takhle. A musím, že to je opravdu hodně intenzivní teda melt. Oni teda většinou melty jsou hodně intenzivní, jsou do velkých prostor dělané, ale tady tenhle nebude určitě sedět každému a to ten, kdo nemá rád zázvor, tak pro toho tahle vůně nebude, protože tam je ten zázvor zastoupený úplně, až bych řekla, až moc. A bojím se, jaký bude potom ten melt za tepla. Je tam zázvor, jsou tam citrusy, je tam nějaké koření, možná bych řekla santalové dřevo, protože to je trošku takové kořenité, trošku nasládlé. A nějaký eukalyptus tam určitě je. Je to takové svěžejší, ale říkám, ten zázvor to tam úplně celé zabíjí. Vyzkouším, jaký bude za tepla, ale tohle asi nebude vůně ani pro mě. Tak, jako další melt tady mám New England Maple. Je takovýhle, s takovou chatičkou nějakou, boudou. A to je nádherná dřevitá vůně. Jde tam cítit javorový sirup, já tam cítím hořkou čokoládu a lehce tabák. Ten javorový sirup tam není úplně nějak extra cítit, spíš to tak ten javorový sirup tady tohle všechno zjemňuje, takže je to velice příjemné, určitě je to podzimní vůně a moc se mi líbí teda, takže to bylo takhle. Třetí mám tady Bahama Breeze, takovou letní pecku a to opravdu teda je. To je vyloženě mulťák, multivitamin, jde tam cítit exotické ovoce. Krásně tam jde cítit ananas, mango, marakuja, citrusy. Je to opravdu hodně šťavnatá a hodně intenzivní vůně a takové já mám ráda, takže na tuhle se těším. No a čtvrtý a poslední melt mám tady Summer Scoop. Summer Scoop byl u nás běžně dostupný, už je to bohužel vůně ukončená a to je prostě boží vůně. Tam cítím maliny, jahody, rybíz, smetanu, vanilku, je to opravdu jahodovo, malinovo, rybízová zmrzlina s vanilkou. Ježíš, to je fakt si jenom vzít prostě lžičku a normálně si nabrat. Boží vůně a na tuhle teda, jo, já mám ráda sladěrničky, takové jídelní vůně, takže Summer Scoop určitě patří mezi ně. Měla jsem několikrát vosk, takže jsem ráda, že mám i tuhle vůni v meltu. Tak, melty máme za sebou a dál tady mám od Yankee Candle Miminka, takže pojďme na ně. A jako první miminko, které tady mám, tak je Fireside Treats. Takže marshmallowní pečení na ohni a opravdu ta svíčka prostě voní. Já jsem měla velkou svíci, kterou už jsem mimochodem dopálila. Je to velice intenzivní vůně, takže do velkých prostor se určitě hodí. Tohle miminko samozřejmě nevím, jak bude intenzivní, protože miminka nejsou do velkých prostor, ale kdyby mi to aspoň provonilo ty miminka, co tady mám obyvák, tak bych byla ráda, ale kdyby ne, tak si dám do ložnice. Tak tady mám Fireside Treats. Jako další miminko tady mám Marshmallow Cheeks, takže takhle, taková fialová. Oni vlastně tady ty Marshmallow Cheeks jsou tři barevně jsou, je tady ten fialový, pak je tam žlutý a pak je tam ještě myslím růžový. Nevím, jestli všechny tři voní stejně nebo každá jinak, ale podle mě je to prostě stejná nebo hodně podobná vůně jako vanila cupcake. Já bych řekla, že to je fakt skoro totožné.
ale je to příjemná, intenzivní vůně vanilkového našlehaného krému. Je to sladěrnička, no, a ty já můžu, no. Takže takhle. Tak, další, kterou tady mám, tak je Orchard Pear, takže hruštička. Já miluju hrušky, miluju vůni hrušek a musím říct, že tohle je opravdu reálná vůně sladké máslové hrušky. Je taky velice intenzivní zastudená. Překvapilo mě, protože jsem se bála, myslela jsem si, že to nebude úplně jako cítit hruškou, ale opravdu je to reálná hruška. Takže takhle. Mimochodem, celkem raritní vůně. Další raritní vůni, kterou tady mám, tak je Pink Lady Sleeper. Takže taky nějaká, je tam na etiketě květinka. A tahle vůně, je to květinová vůně, je hrozně zvláštní, je taková jemná, taková pudrová, taková až dívčí, taková dívčí, lehká, lehce svěží květinová vůně. Je teda hodně intenzivní, takhle zastudená, toto je z těch, co jsem vám teď ukazovala, nejintenzivnější v tomto miminku. A musím říct, že tuhle, i kdybych si měla do ložnice, tak tuhle si prostě zapálím v brzké době, protože je to moc krásná vůně. No a poslední miminko, který tady mám, tak je takové raritnější, protože proto jsem si ho nechala nakonec. Je to teda svíce z roku 2001, takže to už je babička. A je to Christmas Cookie. Je to v takovém krásném obalu, říká se tomu Black Band Steel. Musím říct mimochodem, že kdyby svíce Yankee Candle dělalo v takovém krásném stylu, tak si myslím, že jako to nemá chybu, než oproti těm novým škaredým úzkým etiketám. To jako musíte uznat, že tohle prostě je krása. No a co si budem, Christmas Cookie, to je vůně prostě másla, těsta, vanilky, taky velice intenzivní vůně. Já tady tuhle svíci ale nehodlám pálit, tuhle si opravdu nechám na ozdobu a má čestné místo na poličce v obýváku. Tak, to bychom skončili teď miminka a mám tady dvě takové menší svíčky, které teda nejsou Yankee Candle, jsou Village Candle a já začnu tou menší. Myslím si, že to je od Village Candle ta nejmenší velikost. Teď nevím, jestli nemají ještě menší. Myslím si, že ale ne. Není tady napsaná gramáž a spodní etiketa je teda přelepená, nejde odlepit a tady gramáž nepíšou. Nepíšou, no. No, každopádně je to Ginger Pear Fizz, takže je to taky hruška a je to velice intenzivní vůně. Líbí se mi na Village, že i ty malé velikosti mají prostě dva knoty, takže a široké tady to hrdlo, takže ona jezírko vám to udělá prakticky hned s těma dvoma knotama. A je to velice intenzivní vůně hrušek nebo nějakého hruškového nápoje s citrusama. Tam si citrus, píšu tady i zázvor. Ten zázvor já tam teda takhle za studena necítím vůbec, takže kdo nemá rád zázvor, tak toho bych se úplně tady jako v tomhle nebála. Ale je to taková svěží hruškovo-citrusová vůně, příjemná. No a druhá svíce od Village Candle je Awakening, kterou už vidíte, jak jsem pálila několikrát. Je teda tady napsané, že to je limitovaná edice, ale já jsem se dozvěděla, že ona u nás už se prodávala snad loni. Teď teda vyšla znovu jako limitovaná edice, takže nevím, jestli je to opravdu jenom jako vždycky jarní kolekce a pak se nedá koupit, ale je to příjemná vůně. Tady jdou vidět konvalinky, ale nebojte se, není to vůbec žádná květinová vůně, žádné konvalinky tam nejdou cítit. Ale jde tam cítit, nebo aspoň já tam cítím, citronový zelený čaj
je svěží, ten citron to tam tak osvěžuje a jde tam cítit lehce hřmánek, příjemná vůně. Tady tahle vůně není úplně intenzivní, dokáže provonět, ale je to taková střední intenzita. Není to úplně nějaký zabiják, protože já vůně, co jsem měla od Village Candle, tak každá byla opravdu hodně intenzivní. Tahle je tak středně, takže ten, kdo nemá rád úplně vyloženě intenzivní vůně, tak určitě můžete jít do tady téhle. Tak, a mám tady dvě poslední svíce a ty už jsou velké teda a ty už jsou od Yankee Candle. Ty jsem vydražila teda na facebookové skupince od jedné slečny. Dokonce obě dvě se mi podařilo od jedné slečny vydražit. A jako první mám tady Tuscan Vineyard, takže hrozínek, jak vidíte, už je pálená. Já jsem ji teda ještě nepálila, takhle jsem ji vydražila, ale ten, kdo mě sleduje, tak ví, že já hrozínek mám, nebo Toscan Vineyard mám ve středním dekoru a je to velice intenzivní vůně v tom dekoru. Určitě bude i takhle v housewarmeru, protože za studena, když si k ní přičichnu, tak je to síla jak blázen. Miluju tenhle hrozen, je to sladko svěží vůně hroznová, lehce tam jdou cítit dřeviny. Moc se mi tady tahle vůně líbí a určitě bych ji zařadila mezi mých top 5 vůní od Yankee Candle. Takže tady mám toskánský hrozen. Tak a jako poslední svíci, kterou vám tady ukážu, je Moon on Their Wings. Tady tahle kráska. Co k ní říct? Jestli jste viděli video od Labanky a Vosky, ještě vám dám odkaz. Tam jsem vlastně k nějaké výměně od slečny dostala dlabanku a moc mě ta vůně překvapila. Já jsem si vždycky myslela už vlastně typově, hodně tmavá, až skoro černá svíce. A já jsem si myslela, že to bude nějaká těžká pánská vůně, ale spletla jsem se. Ona tak jako je trochu těžší, protože já v té svíci cítím pačulí, cítím tam lékořici, ale je i nasládla, je tam určitě vanilka a je obzvláštněna šalvějí. Já v tady té svíci krásně cítím šalvěj, proto je i taková, bych řekla, trochu relaxační, moc příjemná. Ta šalvěj tam prostě dává úplně jiný rozměr tady té svíci. Takže tahle mě moc překvapila. Určitě bude i vyšší intenzity, protože zastudena je dost silná. Takže na tuhle se taky těším. Tak, to by teda z Candle Hallu bylo vše a teď se teda můžeme vrhnout na tu soutěž. Já vám ukážu ty 4 vosky, které vlastně vám dám do soutěže. A jako první je teda Cider House, který už jste tady viděli dneska. Jako druhý je tady Macaron Treats, takže makronky, které jsou dost oblíbená svíce. Jako další je tady Magic Cookie Bar, taková sladěrnička, moc krásná. No a další sladěrničku, kterou vám tady dám do soutěže, je Vanilla Cupcake. Takže můžete vyhrát tady tyhle 4 krásné vosky a jednoduchá věc, co musíte splnit, tak určitě odebírat tady tenhle můj kanál Tasty Apple, jenom prosím odebírat veřejně, abych opravdu si zkontrolovala, že jste dali ten odběr zrovna vy, takže odebírat veřejně. A druhá věc, kterou musíte splnit, je, že abyste mi nechali nějaký komentář. Je úplně jedno, můžete tam jenom dát smajlíka, nebo mi třeba napište, kterou vůní vy od Yankee Candle máte rádi nejvíc. Takže tady tyhle dvě věci, když splníte, tak já potom vyberu někoho a obdařím ho tady těma 4 krásnýma voskama. Tak jo, já vám děkuju za zhlédnutí a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!